Já vám přeju hezký podvečer. Moje jméno je Tomáš Kalán a jsem. A během následujících několika pár minut se vám budu snažit představit, co vlastně naše společnost dělá, co jsme to dělali doposud a co za platformu připravujeme do budoucna. Budu se snažit být stručný, takže doufám, že maximálně 15 až 30 minut. Takže co to jsou Mellow Maps? Mellow Maps je cloudová platforma pro prezentaci a pro výpočet pomocí fotogrametrického software 3D map. My jsme se začali tady touto problematikou zabývat někdy v roce 2012. Původně totiž Mellow vznikl jako technologický startup, který založil Ivo Lukašovič. A začali jsme se zabývat prezentací produktů a jako taková poměrně věc jenom bokem stojící byla implementace fotogrametrického softwaru pro 3D mapy. Pak jsme zjistili, že nám ty produkty moc nejdou, tak jsme se orientovali na mapy. A v létě 2012 nám vznikla prototypová implementace. Přišla první objednávka a v roce 2013 na jaře někdy jsme Seznamu dodali 3D modely všech měst, které dneska můžete vidět na jejich stránkách. To znamená, to, co tam oni mají, tak je vypočítaný pomocí našeho softwaru. V roce 2014 jsme potom začali přemýšlet, co dál dělat s naším softwarem, tak jsme připravili cloudovou službu. A vlastně každý si od nás může objednat výpočet nebo třeba i nasnímání 3D prezentace konkrétního místa kdekoliv na Zemi, vložit si to na své webové stránky a pracovat s tím, jak uzná za vhodné. Teďka jenom bych tak vám trošku ukázal, co vlastně Mellow. Pardon. Co vlastně Mellow Maps jsou? Takže... Pardon. Takže když se podíváte na naše stránky, tak si můžete všimnout třeba několik různých příkladových aplikací. Například zde to je tuším hrad Přivoklád, který byl nasnímaný kolmými snímky a šitými snímky, které sloužily jako vstup pro náš fotogrametrický software. Byl vytvořený 3D model toho místa a je z toho plně interaktivní mapa. Můžete se dívat kamkoliv, už máte zavodné. Konkrétně třeba tento model má tuším 10 cm na 1 pixel rozlišení. Náš software používá například dneska město Chrudim, který má na svých stránkách kompletní 3D mapu centra města. Nebo máme partnery v Americe a takové a podobné zákazníky. Nebo tím můžeme vytvářet například nějaké trošku exotičtější prezentace. Se za chvíli dostaneme přes Bulharsko, Turecko až do Izraele. Kde máme zpracovaný model Jeruzaléma. Opět plně interaktivní. Poskytujeme samozřejmě všechny možné návody dronovým operátorům, pokud by to někoho z vás zajímalo, tak jakým způsobem vůbec získávat data, tak aby byly pro nás vhodné. To všechno se dočtete na našich stránkách. A stejně tak i
jak potom používat naše mapy, jak je vkládat velmi jednoduše pomocí iframe nebo přímo, přímo do vaší webové prezentace. To záleží potom už na programátorech. No, ale to není to, o čem chci dneska mluvit, protože toto je věc, která je rok stará a my jsme se rozhodli, že nám to nestačí, že půjdeme trošku dál, trošku jinou cestou. Tak, jenom pokud vydržíte, já se zase přepnu do prezentace. Tak. A rozhodli jsme se vytvořit novou platformu, která se jmenuje čistě jenom Mellow, už nejenom Maps. A dneska vám řeknu, co ta platforma je. Bude to globální a nejen globální mapová služba, kterou my chceme předat komukoliv. My chceme vlastně komukoliv dát možnost postavit si vlastní mapovou aplikaci ve 3D, použít jakékoliv data, přidat si jakoukoliv vrstvu, o kterou bude zájem, a vložit si na kteroukoliv platformu, kterou ten, kdo bude používat naši platformu, tak bude potřebovat. Ta celá mapová služba se bude se skládat samozřejmě z úložiště dat, což je nějaký cloudový úložiště dat se všemi 3D daty, který si můžete představit, a potom sada SDK nástrojů pro různé platformy. Celou tady tu věc děláme částečně jako open source, to znamená, veškerá ta klientská část tak bude dostupná na GitHubu a bude kdokoliv se moct připojit k vývoji. Abych začal tím úložištěm dat. Abyste mohli prezentovat jakákoliv 3D data, tak musíte mít samozřejmě nějaký formát jejich distribuce a jejich ukládání. Čím jsme si vyvinuli vlastní geospatial storage formát a máme k němu dekodéry z jiných a do jiných formátů, ať už to je CTGML nebo od cokoliv jiného. Prakticky jsme do našeho systému, do našeho cloudu schopni dostat veškerá data, která by vás zajímala, která by vás mohla zajímat, ať jsou kodovaná téměř jakkoliv. A náš cloud tak je samozřejmě celosvětově dostupný přes nějakou content delivery network. Tak. Přidali jsme k tomu autorizační a autentizační vrstvu a paywall, který může kdokoliv, kdo bude využívat tuto platformu, tak použít. A tím vlastně asi to celé úložiště bylo hotové. To úložiště funguje, takže máme všechny data na jedné hromadě a dáváme k ním různé pohledy. A každý pohled potom generuje takzvanou mapovou konfiguraci, která už konkrétně říká, co se bude vydávat tomu klientovi, který zrovna se na tu danou mapu bude dívat. Co je to ta mapová konfigurace? Abyste mohli zobrazovat tu mapu, tak musíte si v prvé řadě definovat vztažnou soustavu. Protože vzhledem k tomu, že třeba my v současné době používali všechny mapy jenom projektované, teďka to bude opravdová planeta, tak je potřeba si vyřešit, jestli budete používat VGS, nebo jestli budete používat UTMS, nebo něco takového. Potom definovat samotné povrchy, tedy vlastně jaký bude relief té 3D krajiny, definovat vázané a volné vrstvy, to znamená, že vy například můžete mít, tak jak jste viděli ten přivoklad, tak ten povrch může být tak jak byl, ale na texturovat ho můžete úplně jakkoliv. Například řeknete si, jo, ale já nechci tam mít ten hrát, já tam nechci mít tu fotku. Já tam chci radši mít třeba, dejme tomu, dlažnice z OpenStreetMap. Tak jo, tak prostě není problém, vezmete, přidáte to do volné vrstvy, budete mít krásný křivoklad ve 3D a budete na to mít namapované dlažnice z OpenStreetMap. Samozřejmě to není úplně to, co by všichni chtěli. Ideálním případě by bylo, abyste si vy mohli například
do města, do přijde mapy města, přímo ho naprojektovat, kde jsou ulice, kde jsou kavárny a kde jsou podobné, podobné objekty. Což nám zase dovolují ty volné vrstvy. Potom my jsme schopni do té mapy přesně georeferencovat, kde jsou, teda přesně naorientovat, a kde jsou nějaké body zájmu. Například, když budete mít vytvořenou panoramatickou bublinu, tak my jednoduše ji můžeme napozicovat přímo do té mapy a potom už velmi jednoduše vy můžete z té aplikaci proletět přímo do té bubliny a rozhlížet se pomocí toho našeho engineu v té bublině. Tak. Já ukážu jenom takový příklad té konfigurace. Tady jenom ukážu, jak například vypadá to mapování OpenStreetMap dát přímo do nějakého města. To znamená, uvidíme 3D map model Nikulova, když ho tam najdu, a uvidíme 3D model. A během následujících několika pár minut se vám budu snažit představit, co vlastně naše společnost dělá, co jsme to dělali doposud a co za platformu připravujeme do budoucna. Budu se snažit být stručný, takže doufám, že maximálně 15 až 30 minut. Takže co to jsou Mellow Maps? Mellow Maps je cloudová platforma pro prezentaci a pro výpočet pomocí fotogrametrického software 3D map. My jsme se začali tady touto problematikou zabývat někdy v roce 2012. Původně totiž Mellow vznikl jako technologický startup, který založil Ivo Lukašovič, a začali jsme se zabývat prezentací produktů a jako taková poměrně věc jenom bokem stojící byla implementace fotogrametrického softwaru pro 3D mapy. Pak jsme zjistili, že nám ty produkty moc nejdou, tak jsme se orientovali jenom na mapy. A v létě 2012 nám vznikla prototypová implementace. Přišla první objednávka a v roce 2013, na jaře někdy, jsme Seznamu dodali 3D modely všech měst, které dneska můžete vidět na jejich stránkách. To znamená, to, co tam oni mají, tak je vypočítaný pomocí našeho softwaru. V roce 2014 jsme potom začali přemýšlet, co dál dělat s naším softwarem, tak jsme připravili cloudovou službu a vlastně každý si od nás může objednat výpočet nebo třeba i nasnímání 3D prezentace konkrétního místa kdekoliv na Zemi, vložit si to na své webové stránky a pracovat s tím, jak uzná za vhodné. Teďka jenom bych tak vám trošku ukázal, co vlastně Mellow. Pardon. Co vlastně Mellow Maps jsou? Takže. Pardon. Takže když se podíváte na naše stránky, tak se můžete všimnout třeba několik různých příkladových aplikací. Například zde to je tuším hrad Přivoklád, který byl nasnímaný kolmými snímky a šitými snímky, které sloužily jako vstup pro náš fotogrametrický software. Byl vytvořený 3D model toho místa a je z toho plně interaktivní mapa. Můžete se dívat kamkoliv, když máte zavodné,
Konkrétně třeba tento model má tuším 10 cm na 1 pixel rozlišení. Náš software používá například dneska město Chrudim, který má na svých stránkách kompletní 3D mapu centra města, nebo máme partnery v Americe a takové a podobné zákazníky. Nebo tím můžeme vytvářet například nějaké trošku exotičtější prezentace. Se za chvíli dostaneme přes Bulharsko, Turecko až do Izraele, kde máme zpracovaný model Jeruzaléma. Opět plně interaktivní. Poskytujeme samozřejmě všechny možné návody dronovým operátorům, pokud by to někoho z vás zajímalo, tak jakým způsobem vůbec získávat data, tak aby byly pro nás vhodné. To všechno se dočtete na našich stránkách. A stejně tak i jak potom používat naše mapy, jak je vkládat velmi jednoduše pomocí iframe nebo přímo do vaší webové prezentace. To záleží potom už na programátorech. No, ale to není to, o čem chci dneska mluvit, protože toto je věc, která je rok stará a my jsme se rozhodli, že nám to nestačí, že půjdeme trošku dál, trošku jinou cestou. Tak, jenom pokud vydržíte, já se zase přepnu do prezentace. Tak. A rozhodli jsme se vytvořit novou platformu, která se jmenuje čistě jenom Hello, už ne jenom Maps. A dneska vám řeknu, co ta platforma je. Bude to globální a nejen globální mapová služba, kterou my chceme předat komukoliv. My chceme vlastně komukoliv dát možnost postavit si vlastní mapovou aplikaci ve 3D. Použít jakékoliv data, přidat si jakoukoliv vrstvu, o kterou bude zájem, a vložit si na kteroukoliv platformu, kterou ten, kdo bude používat naši platformu, tak bude potřebovat. Ta celá mapová služba se bude se skládat samozřejmě z úložiště dat, což je nějaký cloudový úložiště dat, se všemi 3D daty, který si můžete představit. A potom sada SDK nástrojů pro různé platformy. Celou tady tu věc děláme částečně jako open source. To znamená, veškerá ta klientská část tak bude dostupná na GitHubu a bude kdokoliv se moct připojit k vývoji. Abych začal tím úložištěm dat. Abyste mohli prezentovat jakákoliv 3D data, tak musíte mít samozřejmě nějaký formát jejich distribuce a jejich ukládání. Všem jsme si vyvinuli vlastní geospatial storage formát a máme k němu dekodéry z jiných a do jiných formátů, ať už to je CTGML nebo od cokoliv jiného. Prakticky jsme do našeho systému, do našeho cloudu, schopni dostat veškerá data, která by vás zajímala, která by vás mohla zajímat, ať jsou kodovaná téměř jakkoliv. A náš cloud tak je samozřejmě celosvětově dostupný přes nějakou content delivery network. Tak. Přidali jsme k tomu autentizační vrstvu a paywall, který může kdokoliv, kdo bude využívat tuto platformu, tak použít a tím vlastně asi to celé úložiště bylo hotové. To úložiště funguje, takže máme všechny data na jedné hromadě a dáváme k ním různé pohledy. A každý pohled potom generuje takzvanou mapovou konfiguraci, která už konkrétně říká, co se bude vydávat tomu klientovi, který zrovna se na tu danou mapu bude dívat. Co je to ta mapová konfigurace?
Abyste mohli zobrazovat tu mapu, tak musíte si v prvé řadě definovat vztažnou soustavu, protože vzhledem k tomu, že třeba my v současné době používali všechny mapy jenom projektované, teďka to bude opravdová planeta, tak je potřeba si vyřešit, jestli budete používat VGS, nebo jestli budete používat UTMS, nebo něco takového. Potom definovat samotné povrchy, tedy vlastně, jaký bude relief té 3D krajiny. Definovat vázané a volné vrstvy, to znamená, že vy například můžete mít, tak jak jste viděli ten křivoklád, tak ten povrch může být tak jak byl, ale na texturovat ho můžete úplně jakkoliv. Například řeknete si, jo, ale já nechci tam mít ten hrát, já tam nechci mít tu fotku. Já tam chci radši mít třeba, dejme tomu, zajímavé z OpenStreetMap. Tak jo, tak prostě není problém, vezmete, přidáte to do volné vrstvy, budete mít krásný křivoklád ve 3D a budete na to mít namapované dálkice z OpenStreetMap. Samozřejmě to není úplně to, co by všichni chtěli. Ideálním případě by bylo, abyste si vy mohli například do města, do 3D mapy města přímo naprojektovat, kde jsou ulice, kde jsou kavárny a kde jsou podobné objekty. Což nám zase dovolují ty volné vrstvy. Potom my jsme schopni do té mapy přesně georeferencovat, přesně naorientovat a kde jsou nějaké po designu, například když budete mít vytvořenou panoramatickou bublinou, tak my jednoduše ji můžeme napozicovat přímo do té mapy a potom už velmi jednoduše vy můžete z té aplikaci proletět přímo do té bubliny a rozhlížet se pomocí toho našeho engineu v té bublině. Tak. Já ukážu jenom takový příklad té konfigurace. Tady jenom ukážu, jak například vypadá to mapování OpenStreetMap dat přímo do nějakého města. To znamená, uvidíme 3D map model Mikulova, když ho tam najdu. A uvidíme 3D map pěkně s ulicema, včetně názvů, včetně různých bodů zájmu. Uvidíte, že ty ulice jsou opravdu namapované na ten 3D relief, takže to není čistě jenom prostá čára. Tak. Takže náš cloudový software připraví pro vaši aplikaci nějakou definici konkrétního pohledu, kde se nejprve definují právě tady ten vztažný systém, to je tady pod tím pojmem SRS, reference frame. Definují se nějaké povrchy, definují se, jak jsem říkal, ty vázané volné vrstvy body zájmu a nějaká pozice nebo něco takového. Toto se předá SDKčku, nějaké instanci, ať třeba JavaScriptu, nebo na iOSu, nebo na čemkoliv, a je možný zobrazovat mapu. Tak, co to je vlastně to Melo mapy? Toto bylo všechno ta serverová část, která zajišťuje prostor pro uložení dat právě pro tady tu syntézu těch mapových konfigurací. A teď se dostáváme k tomu, co je asi zajímavější, a to je právě ta veřejná část, ta klientská část a taky ta část, která bude open source.
A to je sada SDK nástrojů pro přístup k těm datům. To znamená, že vlastně vy budete schopni poměrně velmi jednoduše, prakticky bez nějakého složitého programování, dostat jakoukoliv mapu právě tam, kam potřebujete. V těch sadách nástrojů je spousta. Skládá se to samozřejmě z renderu, z nějakého prohlížeče těch samotných map, dekodéru té mapové konfigurace. A potom z podpůrných nástrojů, jako jsou třeba vizualizéry těch bodů zájmu, ať už jsem mluvil o těch panoramatických bublinách, nebo samostatné fotky. To je prakticky to, co si můžete, to, co asi znáte z map Google, kdy používají Street View, tak vlastně to je ta panoramatická bublina nebo nějaký pohled na nějaké místo. Tak to víceméně všechno bude tady toto naše SDK obsahovat. Tak, tady jsem se dostal ke krátké ukázce toho, jak jednoduché bude vložit vaši mapu do vašich webových stránek. Takže na začátku prostě čistě jenom si naimportujete skript s tím SDKčkem, definujete druhý řádek, tak definujete, kde má být ta mapa zobrazená, a potom velmi krátkým JavaScriptovým kódem provedete jen zobrazení mapy. Tak, tohle je jednoduchá věc, ale samozřejmě nechceme skončit tady. Celý ten map browser, nebo celý to SDKčko, tak bude mít samozřejmě velmi bohaté veřejné API, pomocí kterého vy budete schopni si dělat s tou mapou prakticky, co uznáte za vhodné. Takže vy budete moct na základě tohoto jednoduchého vytvoření objektu, tak vy budete moct si postavit poměrně složitou aplikaci. Například, myslím si, že nebude problém postavit nějaký velmi složitý GIS-ový systém. Tak. Jako třeba teď v tom demo, které vám budu ukazovat. Následující demo, tak jsme vytvořili asi během 15 minut, kdy jsme dostali vstupní data, prohnali jsme naším encoderem a přesně tím kódem, který vytvořili tu mapu, a tím kódem, který jsem měl na předchozím slajdu, tak jsme ho dostali do naší aplikace. Není to víceméně nic předratného, je to jenom obec Tetín. Ta obec asi není předratná, ale má nějaké zajímavé prostě. Prosím, berte trochu z rezervou tu rychlost a tu neresponzivnost. Je to jako brzká implementace toho, co bude vypuštěno do produkce teprve někdy na jaře příštího roku. Jo, takže tady vidíte třeba zobrazení kanalizace v dané vesnici naprojektovaný na tu 3D mapu. A opět můžete vidět, ty data jsou 2D. My k tomu dodáváme tu výškovou informaci na základě toho povrchu, který jsme spočítali fotogrametrickým softwarem zase. Tak, a nebo třeba ještě jedno demo mám pro vás, a to je další mapování OpenStreetMap dat přímo do té naší mapy. Tady je spočítaná část České republiky s Olmano snímkování. Když se podíváte na třeba blíž do mostu, tak se tady vidíme si čtyř ulic přesně tak, jak má být, protože celá ta mapa je poměrně hodně přesně georeferencovaná. Tak. My, aby jsme nějakým způsobem tu platformu popularizovali, tak zároveň s uvedením té platformy, tak připravujeme nějaké případové studie.
což budou naše aplikace vybudované pomocí toho API. První z nich bude určitě mapa světa, to znamená globus, spočítaný ve 3D celý, aspoň na základě satelitních snímků. Protože my můžeme kombinovat různá data, tak pro nás není problém do toho globusu na různá místa vsadit daleko přesnější data, jenom si zvolit, co konkrétně a kde a komu se bude zobrazovat. Jestli to bude zadarmo, nebo jestli to bude něco stát. Jo, to všechno záleží jenom na tom, kdo používá to API, což budeme v tomto případě my. Když si někdo jiný bude chtít nadefinovat úplně jiný globus, úplně s jinými podklady, tak samozřejmě to není problém. A potom chceme jako příklad udělat takový základní tiskový software. Tak to je z mé strany asi všechno. Já vám děkuji a asi prostor pro vaše dotazy. Já děkuji za vás. A přejdeme k otázkám. Otázka číslo jedna. Odkud máte zdrojové snímky z Jeruzaléma? Od našich akvizičních partnerů. Máme po celém světě velkou řádku spolupracujících firm, který pro nás sbírají data. A to vám to trochu nemůžu říct, protože to nevím. A na těch videl, na kterým typu algoritmu je založen váš fotonický výpočet texturace, nebo výpočet digitální modelu pohlásit na texturace. Je to semi global matching, nebo soft of motion, nebo inter-type, to znamená intersection for the analytic network. Který z těch textů použili jako základ? Tak konkrétně, co jsme použili, tak to vám asi říct nemůžu, protože ten náš fotogrametrický software není open source. A je to bohužel uzavřená platforma. My nabízíme jako open source pouze tu prezentační. Tak jednodušší dotaz. Pan potřebujete parametry vnějších orientací snímku nebo ne při své formě? Víceméně ano. Tak to mi stačí. A prostor pro další otázky z publika. Tak tím jsme skončili s prvním blokem. Pěkně s ulicema, včetně názvů, včetně různých bodů zájmu. Vidíte, že ty ulice jsou opravdu namapované na ten 3D relief, takže to není čistě jenom prostá čára. Tak. Takže náš cloudový software připraví pro vaši aplikaci nějakou definici konkrétního pohledu, kde se nejprve definují právě tady ten vztažný systém, to je tady pod tím pojmem SRS, reference frame. Definují se nějaké povrchy, definují se, jak jsem říkal, ty vázané volné vrstvy body zájmu, a nějaká pozice nebo něco takového. Toto se předá SDKčku, nějaké instanci, ať třeba JavaScriptu nebo na iOSu nebo na čemkoliv, a je možný zobrazovat mapu. Co to je vlastně to Melo mapy? Toto bylo všechno ta serverová část, která zajišťuje prostor pro uložení dat, právě pro tady tu syntézu těch mapových konfigurací. A teď se dostáváme k tomu, co je asi zajímavější, a to je právě ta veřejná část, ta klientská část, a taky ta část, která bude open source. A to je sada SDK nástrojů pro přístup k těm datům. To znamená, že vlastně vy budete schopni poměrně velmi jednoduše, prakticky bez nějakého složitého programování, dostat jakoukoliv mapu právě tam, kam potřebujete.
Ty sady v těch sadách nástrojových, těch nástrojů je spousta. Skládá se to samozřejmě z renderu, z nějakého prohlížeče těch samotných map, dekoderu té mapové konfigurace. A potom z podpůrných nástrojů, jako jsou třeba vizualizéry těch bodů zájmu, ať už jsem mluvil o těch panoramatických bublinách, nebo samostatné fotky. To je prakticky to, co si můžete, to, co asi znáte z map Google, kdy používají Street View, tak vlastně to je ta panoramatická bublina nebo nějaký pohled na nějaké místo. Tak to víceméně všechno bude tady toto naše SDK obsahovat. Tak, tady jsem se dostal ke krátké ukázce toho, jak jednoduché bude vložit vaši mapu do vašich webových stránek. Takže na začátku prostě čistě jenom si naimportujete skript s tím SDKčkem, definujete druhý řádek, tak definujete, kde má být ta mapa zobrazená, a potom velmi krátkým JavaScriptovým kódem provedete jenom zobrazení mapy. Tak, tohle to je jednoduchá věc, ale samozřejmě nechceme skončit tady. Celý ten map browser, nebo celý to SDKčko, tak bude mít samozřejmě velmi bohaté veřejné API, pomocí kterého vy budete schopni si dělat s tou mapou prakticky, co uznáte za vhodné. Takže vy budete moct na základě tady tohoto jednoduchého vytvoření objektu, tak budete moct si postavit poměrně složitou aplikaci. Například, myslím si, že nebude problém postavit nějaký velmi složitý GIS-ový systém. Tak. Jako třeba teď v tom demo, které vám budu ukazovat. Následující demo, tak jsme vytvořili asi během 15 minut, kdy jsme dostali vstupní data, prohnali jsme naším encoderem a přesně tím kódem, který vytvořili tu mapu, a tím kódem, který jsem měl na předchozím slajdu, tak jsme ho dostali do naší aplikace. Není to víceméně nic předratného, je to jenom obec Tetín. Ta obec asi není předratná, ale má nějaké zajímavé vrstvy. Prosím, berte trochu z rezervou tu rychlost a tu neresponzivnost. Je to jako brzká implementace toho, co bude vypuštěno do produkce teprve někdy na jaře příštího roku. Jo, takže tady vidíte třeba zobrazení kanalizace v dané vesnici naprojektovaný na tu 3D mapu. A opět můžete vidět, ty data jsou 2D. My k tomu dodáváme tu výškovou informaci na základě toho povrchu, který jsme spočítali fotogrametrickým softwarem zase. Tak, a nebo třeba ještě jedno demo mám pro vás, a to je další mapování OpenStreetMap dat přímo do té naší mapy. Tady je spočítaná část České republiky s kolmanou snímkování. Když se podíváme třeba blíž do mostu, tak se tady vidíme síť ulic přesně tak, jak má být, protože celá ta mapa je poměrně hodně přesně georeferencovaná. Tak. My, aby jsme nějakým způsobem tu platformu popularizovali, tak zároveň s uvedením té platformy tak připravujeme nějaké případové studie, což budou naše aplikace vybudované pomocí toho API. První z nich bude určitě mapa světa, to znamená globus, a spočítaný ve 3D, celý, aspoň na základě satelitních snímků.
Protože my můžeme kombinovat různá data, tak pro nás není problém do toho globusu na různá místa vsadit daleko přesnější data, jenom si zvolit, co konkrétně a kde a komu se bude zobrazovat. Jestli to bude zadarmo, nebo jestli to bude něco stát. Jo, to už všechno záleží jenom na tom, kdo používá to API, což budeme v tomto případě my. Když si někdo jiný bude chtít nadefinovat úplně jiný globus, úplně s jinými podklady, tak samozřejmě to není problém. A potom chceme jako příklad udělat takový základní tiskový software. Tak to je z mé strany asi všechno. Já vám děkuji a asi prostor pro vaše dotazy. Já děkuji za vás. A přejdeme k otázkám. Otázka číslo jedna. Odkud máte zdrojové snímky z Jeruzaléma? Od našich akvizičních partnerů. Máme po celém světě velkou řádku spolupracujících firm, který pro nás sbírají data. To vám to chvíli nemůžu říct, protože to nevíme. Rád bych viděl, na kterým typu algoritmu je založen váš automatický výpočet texturace, výpočet digitální modelu pohlásky na texturace. Je to semi global matching, nebo soft of motion, nebo IMPAC, to znamená intersection of the Amazing Network. Které z těch třech jste použili jako základ? Tak konkrétně, co jsme použili, tak to vám asi říct nemůžu, protože ten náš fotogrametrický software není open source. A je to bohužel uzavřená platforma. My nabízíme jako open source pouze tu prezentační část. A jednodušší dotaz. Mm-hmm. A potřebujete parametry vnějších orientací snímku nebo lepší svý formě? Víceméně ano. Tak to mi stačí.